Pokud podnikáte u jezera, víte, že nejtěžší je zařídit, aby lidé na místě zůstali déle. Aby u vás rodina nestrávila jen 40 minut, ale půl dne nebo klidně i celý den. Nafukovací akvapark není jenom nějaká hračka na vodě. Je to produkt, na který prodáváte vstupné a díky němuž lidé zůstávají déle. Zvyšuje to návštěvnost u jezera a zákazníci ve výsledku utratí více peněz. V tomto videu si projdeme jednoduchý test. Je vaše vodní plocha vhodná? Jak v praxi vypadá bezpečnost a co se musí stát, aby to skutečně dávalo smysl? Obchod u vody? Pokud pracujete na jezeře, znáte toto uspořádání. O víkendech je hodně zákazníků a uprostřed týdne to může být nerovnoměrné. Hosté přijdou na pláž, projdou se, něco sní a jdou dál. A vy potřebujete důvod, proč by měli zůstat déle a utratit více na místě. Pak je tu vaše konkurence? Chatky, pláž a restaurace vypadají na mnoha místech podobně. Vítězem je ten, kdo má atrakci, o které si děti povídají v autě cestou domů a rodiče ještě tentýž den zveřejní videa na sociálních sítích. Proto vám teď ukážu, co je to akvapark v praxi. Nejprve technicky, stručně a jasně. Nafukovací vodní park je modulární překážková dráha z nafukovacích prvků, které jsou spojeny do jednoho systému a ukotveny na jezeře nebo na velkém venkovním bazénu. Uvnitř najdeš moduly jako skluzavky, trampolíny, lezecké stěny, mostky, klády na přeskakování a také prvky typu blob, tedy polštář na skákání. Park je ohraničen bojemi a lany, má jeden kontrolovaný vstup a vymezenou bezpečnostní zónu kolem dokola. Z pohledu podnikání je celý systém jednoduchý. Prodáváš vstupy na vodní atrakci, která u tvých zákazníků vyvolává emoce, a toto zážitkové dobrodružství ti přináší 3 efekty: více návštěvníků, delší pobyt hostů a vyšší hodnotu nákupního košíku. Po návštěvě parku se lidé vracejí do gastronomických zařízení, ubytování a dalších služeb. To je také bezpečná dávka adrenalinu pro děti a pro rodiče moment, který stojí za to zaznamenat, protože první skoky poskytují spoustu vzrušení. Bude pro vás akvapark vhodný? Než se ponoříte do nákladů, musíte si odpovědět na jednu otázku. Je akvapark dobrou investicí do vašeho jezera? Prvním bodem jsou vodní podmínky. Nejlépe fungují klidná, předvídatelná jezera. Malý proud, mírné vlnění, poměrně rovné dno, bez překvapení. Druhým bodem je hloubka a tady není o čem diskutovat. Držíte se technických listů výrobce a navrhujeme rozložení parku podle skutečných hloubek na vašem místě. V praxi je vstupní zóna obvykle asi 1,2 metru hluboká. Pod typickými moduly se počítá s hloubkou kolem 2 metrů a pod vysokými skluzavkami a skokanskými zónami musí být hloubka větší, asi 2,5 až 3,5 metru. Třetím bodem je bezpečnost prostoru. Park musí mít obrys z bojí a lan, ochrannou zónu od břehu a překážek a záchranný koridor, tedy volný prostor pro loď nebo záchranný skútr vedený mimo moduly. Čtvrtým bodem je vstup a prodej. K jezeru může přijít kdokoliv a to nemáš pod kontrolou. Máš pod kontrolou vstup do parku, jedno místo, kde personál vybírá vstupné, vydává záchranné vesty a provádí instruktáž. A kdy není vodní park dobrý nápad? Existují lokality, kde se vodní park neosvědčí. Pokud máš pravidelně silný proměnlivý vítr a vlny, počet provozních dnů parku bude menší a tím pádem klesá i ziskovost parku. Pokud nemáš vhodnou hloubku pro plánované moduly, projekt je rizikový už od začátku. V takových situacích může být výhodnější postavit malý nafukovací park u tvé vodní plochy. Pojďme si teď probrat bezpečnost a odpovědnost v souvislosti s vodními parky. Nejdůležitější otázka, kterou by si směl položit, zní: jak bezpečné to bude v praxi? Tady nefunguje přístup typu YOLO. Bezpečnost funguje tehdy, když máš systém. Systém začíná u provozního řádu, který je viditelný u pokladny a u vstupu. Druhým prvkem jsou povinné vesty pro všechny uživatele a kontrola jejich nošení při vstupu. Třetím prvkem je instruktáž před každým vstupem. Obsluha vysvětluje pravidla, ukazuje signály plavčíků a připomíná klíčová pravidla, než kdokoliv vstoupí do parku. Čtvrtým prvkem jsou plavčíci. Povinností je stálá přítomnost plavčíka během provozní doby parku. A to i přesto, že koupaliště už má svého plavčíka, ty musíš najmout další osobu pouze pro park. Pátým prvkem je vítr. Musíš neustále sledovat předpověď počasí a reagovat s předstihem. Pokud má vítr přesáhnout 5 stupňů Beaufortovy stupnice, bezpečnostním standardem je demontáž prvků parku a jejich ukrytí na pevnině. Pokud není možná úplná demontáž před příchodem silného větru, minimálním opatřením je vypuštění vzduchu z prvků, zejména z vysokých konstrukcí. A při náhlých událostech, jako je bílá bouře, je priorita jen jedna: evakuace lidí bez pokusů o záchranu konstrukce. Provozní úkoly na vodním parku den za dnem. Prodej vstupů se nejčastěji organizuje do časových bloků, protože to zajišťuje pořádek a předvídatelnost. Nejlépe fungují 3 varianty: 10 minut jako vstup na vyzkoušení, 30 minut jako nejčastěji volená možnost a 60 minut pro skupiny a náročnější návštěvníky. Díky tomu máš stálý pohyb návštěvníků a zároveň víš, kolik lidí a kdy vstupuje.
Na břehu potřebuješ několik věcí. Prodejní místo na vstupenky, místo na vesty, bod první pomoci a čekací zónu. Vyplatí se umístit několik lehátek a slunečník, aby rodiče mohli pohodlně počkat, zatímco si děti hrají v parku. A to nejdůležitější. Park tě má odlehčit jako páka příjmu. Má podpořit gastronomii, ubytování a další atrakce, protože děti mají aktivitu a rodiče prostor, kde si mohou odpočinout a zůstat déle. Bude tvůj park vydělávat sám na sebe? Teď si pojďme promluvit o penězích, ale bez Excelu. Aquapark se osvědčuje skvěle tehdy, když projdeš 3 jednoduchými branami. První, máš sezónu a rodinný provoz, tedy skutečné hosty, kteří přijíždějí odpočívat. Druhá, jsi schopen to provozovat jako službu, tedy vstupenky, vesty, instruktáž pro účastníky a plavčík. Bez chaosu na břehu. Třetí, park nemá vydělávat jenom na vstupenkách. Park má vytvářet domino efekt. Delší pobyt, více jídla, více doplňků, někdy přenocování, někdy návrat za týden. Pokud tyto 3 věci sedí, finance se prostě poskládají. A pokud ti chybí alespoň jedna z nich, finanční úspěch tvého parku bude více záviset na efektivním marketingu. Pokud si to chceš spočítat konkrétně na svých číslech, máme na to samostatnou tabulku, ve které odhadneme tvé příjmy z akvaparku za jednu sezónu. Nejčastější chyby majitelů akvaparku. Teď rychlý seznam chyb, které stojí nejvíce nervů a peněz. Chyba první. Projekt bez správných hloubek pro konkrétní moduly, zejména pro vyšší tobogány a skokanské zóny. Chyba druhá. Podcenění počtu plavčíků, záchranného vybavení a absence nácviku záchranných postupů, včetně evakuace celého parku. Chyba třetí. Zahájení formalit příliš pozdě, protože schvalování pronájmu vodní plochy může trvat několik měsíců. Chyba čtvrtá. Park postavený bez propojení s ostatními atrakcemi, tedy bez zázemí služeb pro rodiny. Tyto chyby jsou předvídatelné, takže se jim dá vyhnout, pokud k tématu přistupuješ metodicky. Pokud cítíte, že akvapark může být pro vás to pravé, udělejte další krok. Vyplňte kontaktní formulář níže a my se vám brzy ozveme. Během hovoru probereme vaši lokalitu, vaše požadavky a také to, jak si přejete, aby váš akvapark vypadal. Následně připravíme projekt na míru vaší vodní ploše a zašleme vám cenovou nabídku. Teprve potom se v klidu rozhodnete. Vyplňte kontaktní formulář níže. Ozveme se vám a pustíme se do analýzy.